Hezký den. Dneska chci využít tuhle formu komunikace s vámi a k upozornění na jednu zajímavou událost, která se koná ve středu 25.8. od 5 hodin. A je to přepis limbického otisku, 5-hodinový workshop, který vám mnohem může pomoci, abyste se ve svém životě cítili lépe, uvolněnější, sebevědomější, radostnější, tvořivější, silnější, a aby se zlepšily i vaše vztahy s lidmi kolem vás, ať už je to vaše rodina ve formě rodičů, sourozenců, partnerů, tak za těch mnoho let, co přepis limbického otisku pořádám, jsem tolikrát četla zpětnou vazbu, že se zlepšily vztahy s rodiči, nebo že třeba jedné ženě po 7 letech zavolal bratr, což už samo o sobě je tedy takové zvláštní, že po 7 letech, protože oni spolu těch 7 let nemluvili. A poté, co ona se zaměřila na tu vnitřní práci v přepisu limbického otisku, tak on se jí z ničeho nic sám od sebe ozval. A tím chci říct, že ta naše vnitřní práce má obrovský dopad nejenom na nás samotné, na to, jak se cítíme, ale někdy můžeme i velmi záhy pozorovat změny v tom, jak se k nám chovají druzí. A v tom je to úžasné. Já ten přepis limbického otisku pořádám už téměř 10 let. Je to meditace, kterou vytvořila Elena Tonetti, jedna z mých učitelek. A je zaměřená právě na to, abychom v sobě přepsali zkušenosti, které nás nějakým způsobem vztahují a limitují a svírají a zkrátka nám dobře neslouží. A bývá to velmi krásný a dojemný zážitek, při kterém můžete i pročistit něco ze své minulosti, ale hlavně se naladit a najít v sobě nové zdroje. Někdy dostáváme i dotaz, jestli je přepis limbického otisku vhodný i pro těhotné ženy. No, on je vhodný velmi pro těhotné ženy, ale nejen. Je vhodný i pro netěhotné ženy a pro muže. Ale Elena Tonetti je známá především tím, že ona pracuje právě s těhotnými ženami a s otci těch budoucích dětí, tak aby pomohla rodičům, kteří se takhle připravují na toho svého potomka, aby ten porod a příchod na svět miminka byl co nejhladší, pohodový, uvolněný. A to souvisí právě s tím, že my sami v sobě se uvolníme a takzvaně přepíšeme nebo rozpustíme ta limitující, svazující přesvědčení a vnitřní nastavení, které v životě míváme, protože málo kdo z nás jsme se narodili tím ideálním způsobem a byli jsme vychováni 100% ideálně, ale to nevadí, protože my skrze vědomou práci můžeme hodně věcí ve svém prožívání a ve svém životě změnit. Tak to je pozvánka na zítřejší odpoledne a abych nemluvila jenom já, tak nechám ještě promluvit skrze svá ústa i některé z těch, kteří s námi přepis limbického otisku už absolvovali. Říkám s námi, protože ho vedu spolu se svým kolegou Richardem Vojíkem, který k té meditaci samotné a pouští nádhernou hudbu, takže je ten zážitek ještě hlubší a silnější. A ty zpětné vazby, které vám teď budu číst, jsou z posledního přepisu limbického otisku, který před několika měsících probíhal v online podobě, tak jako ho budeme vysílat zítra. Moc vám děkuji za tuto možnost si projít vaším seminářem online, protože sama za sebe vím, že bych se tolik neotevřela, kdyby vedle mě bylo plno dalších lidí. Jsem u vás už podruhé a nekončím. Vždy tolik slz mnou projde přímo gejzír a je to obrovská úleva a neskutečný zážitek. Děkuji moc. Nebo opravdu moc děkuji za dnešních 5 hodin, bylo to skvělé, moc mi to dalo a bylo to opravdu neskutečné. Nebo bylo to neuvěřitelné, tečou mi slzy štěstí, mám ty nejúžasnější rodiče a nejhezčí dětství. Nebo bylo to úžasné, pociťovala jsem vlastně to, v co vnitřně toužím a bylo to někde v hloubi mě potlačeno. Nebo ten pocit přijetí sama sebe byl nepopsatelný.
A nebo já jsem si dnes prošla přepis po druhé a už se ptám, kdy bude další. Tak to jsou takové kratší zpětné vazby z toho úplně posledního. A přečtu vám i pár dalších z těch dřívějších přepisů limbického otisku. A například na limbiku u Denisy a Richarda jsem byla už dvakrát, jednou v Brně, jednou v Praze, jednou v létě, jednou v zimě, jednou s mužem, jednou sama. I když vše bylo stejné, pro mě pokaždé úplně jiné. Ráda půjdu zase, protože v každé životní situaci si tam najdu něco nového, co mě posouvá. A to je pravda, on ten přepis limbického otisku má tolik různých oblastí v sobě zahrnutých a je tak pestrý a tak hluboký, že i při opakování tam někdy, jak kdyby poprvé něco slyšíme, a nebo se zkrátka zaměřujeme na ty různé oblasti do větší hloubky. Nebo chtěla bych ještě jednou poděkovat za nádherný seminář přepis limbického otisku. Chci vám vyjádřit svůj hluboký obdiv, protože bych nikdy nevěřila, že tohle je možné připravit, tak nádhernou meditaci i zvolení hudby k tomu. Dokonce mám pocit, že se cítím čím dál lépe a mám dojem, že všichni kolem mě jsou úžasní a skvělí a pořád mám takové příjemné šimrání kolem žaludku. Nedovedu to pořádně ani popsat, ale chce se mi létat a tančit. A nebo na závěr byla to moje vůbec nejsilnější meditace v životě. A tak o to jsem se s vámi chtěla podělit, abych vás nalákala a umožnila vám prožít něco podobného, ale vám vlastního, protože vím i z vlastní zkušenosti, že ten přepis limbického otisku je časově poměrně nenáročná forma, jak ve svém životě něco efektivně měnit a jak zlepšovat i vztahy ve svém životě. Vztahem k sobě sama počínaje, ale jde to i ke vztahu k rodičům, k partnerům, k dětem a podobně. A pokud se chcete dozvědět více a zapojit se, můžete se připojovat do středečního odpoledne. Víc informací najdete na webu denisapalečkova.cz. A najděte si přepis limbického otisku, který v té nejbližší době pořádáme 25.8. od 5 hodin odpoledne. Budu se na vás moc těšit.